Proč u svých látkovek používám obyčejné bílé pulfroté, když existuje tolik nádherných vzorovaných pulů? Jde o to, že tento materiál není hladký, ale má na sobě takové malé smyčky. Nevím, jestli je to vidět. Jako froté vlastně. A potom v tom spodním prádle, když tu vložku zapnete, tak to vytváří takový efekt jako suchý zíp a ona neklouže. Ona díky těm smyčkám krásně na tom bavlněném nebo bambusovém spodním prádle drží. A navíc ten materiál je 100% bavlna a vevnitř má polyuretanový zátěr, aby nepromokl. Kdežto obyčejné běžné puly obrázkové jsou většinou s větším procentem polyesteru nebo polyamidu a to já prostě jako nechci. Já chci, aby tam bylo co nejvíc těch přírodních látek. Takže potom ten vzor máte na té dotykové vrstvě, což je daleko lepší, protože kdykoliv si tu vložku zapnete, tak koukáte na nějaký obrázek. A to, že je spodní strana bílá, si myslím, že až tak jako nevadí. Hlavní je, že drží na místě.